Praha dětem je součástí projektu Bezpečnost dětí a mládeže v regionech a už běží vlastně 5. rokem. Praha 1 je tradičním spolupořadatelem a partnerem této akce vlastně už po 5. a smyslem je děti, kterým končí prázdniny, aby se jim zase trošku ukázalo to, jak se mají správně ve městě chovat, jak se mají chovat v dopravě. Je tady také městská policie, která dětem ukazuje, co mají, co nemají ve městě dělat, a já mám radost z toho, že nejenom jsou tady děti z Prahy, ale je tady spoustu dětí i mimo pražských, zejména z dětských domovů, který sem přijeli.